Čus. Before the Clash. Kladivová versus Vacková. Ženský fight, to bude hrozně zajímavý. A Cverminator. No prostě Cverna versus Kotalík. To bude podle mě taky docela dost výživný. Vítám vás u dalšího dílu pořadu Before the Clash. Jako... Čau Lesy, čau Parto, čau Čete, čau YouTube, čau Twitchi, ahoj, ahoj. Ve studiu vítám dvě bojovnice, Pavlu Kladivovou a taky Natálii Vackovou. Dámy, vítám vás tady. A dva bojovníky, těžkotonážníky, Alexandra Cvernu a taky Michala Kotalíka. Pánové, i vás tady vítám. Kdo mu vymyslel ten originální nick Cverminator? Co? Spíš nenastupinátor, ne? Na úvod nebo před vysíláním jste viděli taky upoutávku, takovou reklamu na naši spolupráci a podporu spolku Dortem proti rakovině. Tentokrát sice nepomáháme dítěti, které se léčí s rakovinou, ale malému Štěpánkovi, který se léčí s mnoha jinými nemocemi. A pomocí QR kódu, který právě vidíte na obrazovce, můžete Štěpánka podpořit i vy. Přesto se zeptám, jaké byly reakce okolí, Pavlo, začnu u tebe, na to, že máš teda oficiálně ohlášený zápas v Clashi. Jaká byla reakce rodiny, přátel, trenérů, sparring partnerů? Překvapilo je to, fandí ti? Tak s tím nejbližším okolí. Jako u těch profi fighterů si myslím, že ty reakce toho okolí na Clash budou úplně, ale úplně jiný, než reakce prostě u TikTok hvězdiček a podobně, u influencerů. Dopadlo to, takže já jsem hrozně ráda, jsem strašně ráda, že Natka to vzala a doufujeme, že to bude pěkný zápas. Ty si pamatuješ, že já jsem to chtěl taky, ne? Bez rukavic. Zmínil jsi takové, ano, ano. To až s Carlosem, s Bendou, ať je tam nějaký školeníčko. Protože jsme oba profíci, takže to bude úplně poprvé. Takže nikdo z nás nebude utíkat, jo. Aha, jasně. Jo, no. Takže všechno bude ve prostřed, všechno. Ten zápas, který už takhle proběhl podle těchto pravidel. Jsem teda zvědavej, no. Jsem zvědavej, jak jako neustoupí. Nikdy neodstoupí. Neuhne, nebude utíkat. Jsem fakt zvědavej. Ale já mám svého boxerského trenéra a to je prostě pán boxer, jo, který umí taktiky, umí to vymýšlet prostě, dělá to ze zkušenosti a já úplně čumím, jak mi to prostě lítá, jak mi to jde a jak jsem tvrdý v těch sparingách. Prostě hejbu se tam prostě, já to nechápu prostě. Prostě já to prostě nechápu, prostě. Jinak mimochodem je to hrozně nudný before, teda zatím jako. Jo, já jsem čekal, že oba dva fighters z toho udělají, nebo všichni čtyři fightři z toho udělají trošičku něco živějšího, než to, že se mě začíná chtít spát, normálně já usínám. Sledovali jsme i Pavly zápasy, takže já si myslím, že zas tak jednoduchý, jak si všichni myslejí, to mít nebude. A že překvapí. Já si myslím, že to bude mít poměrně jednoduchý. Ale tak bylo by blbý, kdyby jako fighterka řekla, no já vím, že to bude mít jednoduchý a mám pocit, že trénuji úplně na pytel. To by bylo hodně zlý, že jo? Takže teď jsme do toho se obuli naplno. Dneska zrovna jsem měla trénink se 17-násobným mistrem České republiky v řecko-římském zápase. Byl pátý na mistrovství světa. A to nikoho nezajímá tohle, že má je takový. Prostě tam musíš si vzít z něho co nejvíc a že byl někde, to nikoho to si... Tak jako asi je to ukázka toho, že umí, co ten Cverna, já si na to musím sednout čet. Toto já nedám, psychicky. Co tam ten Cverna zkouší do boha? To je věř tomu, že tam budu, protože tu krásnou výplatu, kde... Jo, bude a já budu Michalovi strašně fandit, aby Cvernu roštípl. Fakt, že jo, budu, obrovsky. Já už si to nepamatuju, co jsem ti říkal. Já vím, že jsi starý. Poletadle ho plně. Jo, takhle. Ale to jsme oba. OK, teď to začíná být živější. A, jo, se a už jsi přejmenovali na Sperminátor, nebo jak to máš, nebo... Ne, nenastupinátor. Nenastupinátor. Mončičáku, jde si lehnout. Outsider s kůzem 5,2. Co na to, holky, říkáte? Začni možná ty jako favorit. A tak pět zkusíme to za 2 kila, ne? Jasně. Hele, když už, tak si na to vsáď a třeba to vyjde aj. Se nechci nikomu jako úplně ublížit, ale prostě mám to tak prostě nastavený, prostě jako nikdo mě tak nenastaví jako můj syn. Jo, a tohle to prostě bude strašný výbuch prostě v kleci, protože opravdu mám teď takový jako úplně... Ona se na něho tak ještě dívá, že jo, však si povykládej, ty jo, všechny to zajímá, ty jo, ona je prostě démonická, ty jo. Říkám prostě, teď jsem tady teď
a jdu zápasit s tebou. Přesně. A ty pro mě nebudeš ten nejsilnější soupeř, kterýho jsem v životě měl, nebo co. Já takhle beru tě normálně, prostě jsi frajer, jo, máš za sebou stejné věci, co já, prošli jsme si něčím, jenže já jsem v té base udělal spoustu dalších věcí. Jako zajímá tvůj kriminál, ty ho prostě. Udělal. Jo, respektovali mě všichni, takže to není jen tak. To byl můj taky další zápas, prostě nejhorší zápas je život, prostě, a tohle to je... Jo, prostě. No, filozof, člověče. Prostě překážte na mě. Ne, ne, prostě. Ty seš úplnej filozof. To je ale intelektuální šikana tohleto, Pavlíno. Že já tam přijdu a tam při... Co jsi řekla? Že filozofuješ. No to, to je. No teď v pořádku, filozofuj. Dáváš moudra do světa. Hej, on teď neví, ne? On teď neví. On teď neví, tyjo. On je úplně... Cože? Co jsi to řekla? Hej, prostě Pavlína je bůh, tyjo. To je... Toto mě úplně tak zničilo, tyjo. Naker máš zlato na prodej. More, Naker, more, on je, víš co, chudák, vždycky zůstane chudákem a bude tomu druhému závidět. Jo, to jsou jenom závistivý ty lidi, prostě něco máš, tak záviděj, tak proč? Cvrna prodává zlato? Já jsem si to neukrát, nešel do zlatnictví, neukrát jsem to. No, tak co? Jsem chytrej. Tak určitě. Jo, tak to byl nejlepší joke večera, tyjo. Já si to pamatuju tu dobu. Díky. Ty pamatuješ 30-letou válku, prosím tě? Já jsem čekal, co z ní vypadne, tyjo. To... A kdy byla? Dávno. Tak to řeknu teďka i Cvernovi, i tobě. Já se váma klidně do zápasu půjdu, když mi to Clash nadhodí, když mi to Clash nabídne, tak já se váma do zápasu půjdu. Ale myslím si... A... Hej, Pavlíno! Pavlíno, co to je, tyjo? Ale prostě za mě je naprostá hovadina, aby přišel profík do Clash'e a ty vole sebral si tam všechny tituly. Já žádný titul nechci, ty Alex, žádný titul nechce, co brečíš furt, ty klidni se. Ne, já nebrečím, nikdo žádný, vole. Nikdo žádný titul nechci. Já nebrečím, to vůbec není pravda. Příště, Tome, pro produkci, pokud budete mít další bífor s Verminátorem, předejte prostě count na obrazovku, ať to... Tak nejsem jediný, kdo si toho všim, OK. Tam někdo kliká, prosím. A co to říká? Co to říká? Dobře. Nikoho nezajímáš. Děkujeme za telefonát, my se... Že nikoho nezajímáš, jo. A první dnešní stare down tedy Pavla Kladivová a Natálie Vacková. To je roztomilý. Hele, Pavle, držím palce. Každopádně musím říct, že Natálka má jako dost odvahu do toho jít. Ale Pavlína do toho dnešního biforu zandala fakt jako takový jako hodně fresh nářez. Tyjo, strašně se mě to líbilo. Dobrý poznámky, dobrý připomínky, dobrý příští urnutí. A druhý stare down mezi Alexandrem Cvernou a Michalem Kotalíkem. Poměřuje, kdo má větší kozy. A to jsi zvidělal, ale... Já tady jako jednoznačně držím palce Michalovi. Já toho Alexe prostě nedávám, mě nesympatický. V hlavě toho taky moc nemá, jako... prostě Michalovi. Děkuju, přátelé, i vám, že jste byli dneska součástí dnešní... Lesi, taky díky. No a my uvidíme, samozřejmě PPVčko si koupím, budeme to komentovat na Twitchi tady live a jsem na to zvědavý. Holkám, na ten holčičí zápas se těším, tyjo. Ty holky dneska předvedly něco, co se málo komu v Clashi povede, a to je udržet přátelskou atmosféru bez nudy. Ti dva, Alex s Michalem, hlavně Alex, teda speciálně, to bylo fakt jako zlý za mě. To se mě tady začínalo chytzívat a pomalu usínat a tak jako mě padají očička. Dejte mi vidět do komentářů, komu vy fandíte, na YouTube budete odběr, like, sdělte tohleto video, přijďte za náma live na Twitch, pokecat si a čekněte mi kofi, mějte se, čau. Že jo, chat se taky loučí. Hej.
Mějte se, čau, čau, čau.